Servus lidi, zdravím vás druhý a vítám vás u naší multiplayer série, tentokrát jsem tu se Sharpem. Zdravím. A tohle je úplně nová série, multiplayer série, v které bychom tady se Sharpem chtěli udělat na moři takovou loď, nebo chtěli bychom prostě udělat takovou parodii na piráty. A jak vidíte, tak už má nějaký věci, protože jsme napsali lomeno kit začátečník, tuším. Něco takového, no a to vám vlastně dá takovouhle zbroj. Já teda nemám ten chestplate, protože jsem ho ztratil. Jinak myslím, že jsem ho ztratil někde v nedru, nebo ne, my jsme to tady trošku prozkoumávali a myslím, že někde na nějakým warpu jsem to ztratil, že? Mám dojem, že na podkopávané nebo někde. Tady jsou totiž různý warpy, který vám v průběhu téhle série určitě taky ukážem. A teď teda ke hře, nebo spíš k Sharpovi. Je to nový človíček v oblasti Let's Playů. Možná začne točit série, což vůbec ještě neví. Teda začne točit možná Let's Play, což vůbec ještě neví. Tohle je jeho úplně první video, takže určitě pokud se vám bude líbit jeho natáčení, tak dejte like, protože ten like nebude ani tak pro mě, ale bude to jakoby motivace pro Sharpa, ať začne. Protože pokud chcete, aby točil Let's Play, pokud vám je sympatický, tak to napište, pro něho to bude motivace a pokud bude mít fanoušky a takhle a bude prostě mít lidi, kteří se na něho koukají, tak určitě řekl bych, že začne, ne? No, asi to tak vidím. A podle, samozřejmě podle situace a podle toho, jak třeba, jak bude chtít, no, jak bude mít čas a takový. Takže teď už bychom k samotné hře mohli přistoupit, lomeno warp příroda, která, nebo první dáme lomeno warp, podíváme se tady na warpy, warp, myslím, že tady je warp, lomeno warp a kasino, myslím, a to vám neexistuje, tam myslím ukazovali, zkusím takhle, já vím, že neexistuje, asi no, vůbec ne, tak. Dobře, tak lomeno warp příroda, protože to je příroda, jak nelogické, nebo spíš logické, teď jsem se do toho zamotal, každopádně, Sharpe, prosím tě dej warp příroda a někam se, nebo takhle, to je taky, taky jedna z možností, tak, ještě napiš to warp příroda, ať jsme teda tady, i když jsem tě pornul, tak jako, nenapsal si to jako, jak si to představuješ. Já myslím, že jsi někde v nějakém kasínu. Ne, právě že, já nevím, ale ukazovali to, mám dojem, že dejte lomeno warp kasíno a zahrajte si v kasínu, ale když jsem napsal lomeno warp kasíno, tak mi to nic neukázalo. Tak, natěžíme, nasekáme trošku trávy, ať máme na obilí. A měli bychom se vypravit někam, buď k nějakému hlubokému jezírku, anebo na moře. Máme 12 semínek. Tady je, no výborně, hnedka moře. Tak, my jsme si ještě udělali loďky už předběžně, protože jsme s tím počítali, že budeme tu sérii dělat jakoby v pirátském stylu. Teď nevím, jestli jsem to říkal, že to chceme udělat jakoby ve stylu pirátství, že prostě budeme mít nějaký přístav, kde budou bedny a bude to takový sklad. Můžem? Ať kecám u lodičky. No, u plavby. A bude to takový sklad, prostě, kde budeme mít všechny možné věci. Přístav, pak ho nějak vydekorujeme i určitě se na to. Omlouvám se, byl to menší střih, ale nechtít místo F5 jsem dal F9, takže to bylo trošku fail. Nevím, proč tak divně vypadám s tou přilbou. Můj skin je velice pěkný s touto přilbou. Vypadám jako Máňa. ta přilba je prostě moc velká, no. Já za to nemůžu. Jinak si můžete všimnout, nevím, počkat, já jsem předtím mluvil o pirátství, teď se mi nedočítají čanky. Potom si chceme postavit koráb na moři a chvíli počkám na tebe, mně se nedočítají čanky. Viděl jsem. A prostě chceme si postavit koráb na moři a být prostě takový piráti, udělat si z korábu přístav, au, domov. Předtím jsem ještě načal jednu věc, jak vidíte, Rima mě nepustila. Je to hold mrcha. A nenabouravej hlavně do mě, jsi do mě kilometr. Já teda nevím, ale mě se vůbec nedočítej čanky. Ale vůbec.
No, jestli to tak bude dál, tak to vidím na střih, že restartuju Minecraft. To doufám ne. Jinak omlouvám se moc za ten střih, já jsem fakt chtěl dát F5 takhle, abych se pochlubil svou čepičkou, novou, hnědou. Ale dal jsem F9, což vypíná Fraps, aspoň teda u mě. Ale to je fakt strašný, je to sice Ocean, ale já už bych tady začal usidlovat, protože jinak, kde seš? Já jsem teďka se to pil, už mám jenom 3 srdíčka, ale je to stabilizované. Pojď se na mě, já mám připravený ten pátcept. Já jsem to pil. Ale tady je ta, nebo že bychom se usídlili. No to je krása, tady si uděláme lodičku a tamhle máme ostrůvek na přístav. Tamhle máme ostrůvek přímo na přístav, ten zarovnáme. Tak jo, tak tady bychom si mohli začínat, tady bychom si mohli, ty jsi přímo u mě, tady bychom mohli, Já jsem neměl lodičku. tak se to mohl doplavat, a to je jedno, jinak máme i oko z Endu, který nebudeme používat, aspoň teda určitě ne. Aspoň teda určitě ne. Chceme to udělat jako... Je, iron! A kejvka, ironů je tady víc. Jo. Chceme to udělat jako... Jakoby na tu cedulku s těma věcma z Endu a takhle. Kdo tady dal torč? Jo, on je den. S věcma z Endu, tak nebo takový ty kravinky obsidian a tohle, tak hej, tak tam chceme udělat tu cedulku na věci, nebo já nevím, jak to nazvat. Podívám si, jestli tam ještě iron, ne. Tu cedulku a dáme na ní oko z Endu, aby to vypadalo příznačně. Už ani nevím, kde jsem ho nabral. Myslím, že ho někdo vyhodil. Já mám tušení, ano. Dobře, můžeme si natěžit trošku toho kovlu. A mohli byste si postavit pec, vypálit ten, jak se tomu nadává, iron. A začít stavět truhlu. Stavět, kraftit truhlu. Dobře, jdu na to. A to by bylo asi pro dnešní díl potom všechno. Protože víc toho obávám se nestihnem. Já mám 9 koblu. Doufám, že ten můj hlas se aspoň trošku dá poslouchat při té rymě. Že nemám moc takovej nosní hlas. Já udělám taky druhou pec, ať je toho víc. Máme, ne, my nemáme. Já budu přepíkat to dřevěný uhlí, jo. Já sem hodím tohle. Dobře. Tak. Ten iron můžeš hodit do Aha, té ty musíš napsat, ty druhé musíš, věci. no no no, ty musíš ale napsat lomeno cmod druhý.cz. Protože jinak a kliknu na tu, no ty to znáš. A i na tu. Na tu chestu. Tady si asi ten domeček jakože dělat nebudeme, ale z začátku sem hodíme ty pece, ten krafťák a to. Jo, výborně, teď jsem vyhodil maso. Ale jinak, super, tam hodím ten iron. Jinak se teda ty základní potřeby dáme na tu loď, jo, šarpe. Ano. Ale třeba ty dia, ať to nikdo tady. Vím, že to nejde, že by lezl do soukromé truhly, ale ať to máme prostě pod kontrolou, no. Dobře, já bych ještě šel natěžit trošku toho koblu a nebo no začneme se zarovnáváním terénu. Co ty na to? Na takových serverech je dobré se zeptat, jako jestli se nedává ban za stavění na vodě, protože jsem zažil servery, Jo, kde se na to dávali ban. to je dobrý nápad, já to můžu napsat, můžu se stavět. Já už jsem si to předepsal, už jsem se tady myslím ptal, ale nevím, jestli mi někdo odpověděl. Zuzko, kotě. Já nejsem Zuzka, já jsem se jenom ptal, jestli se tady dá stavět na vodu a on mi odpoví Zuzko, kotě. Zuzka, co je Tome? No tak dobrý, nebyl jsem to já. Nebyl jsem tím myšlen. Tak, protože já nejsem Tom. Odepíše mi sakryš někdo. Hej, Já tak... jdu chytat ryby, jo? Aha. Jinak nevím, jestli jsem na začátku říkal, co to je za server. Neříkal. Neříkal, takže je to server Minecraft Let's Play, nebo ne, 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 Let's Plays MC. Vzali jsme ten název, protože je příhodný, že tady točíme Let's Play. Jinak prostě nevěděli jsme, na jakým serveru točit, tak jsme vybrali zrovna tenhle třeba například. Protože měl příznačný název, což už jsem říkal. Já to tady teda trošku začnu zarovnávat. Teď jsem měl trošku lak.
Ale jinak mám 60 FPS, zatím je to v pohodě. Tak. To zarovnávání bude trošku nuda. Hele, tamhle, neříkej mi, že tam je kontinent. Ne, to je asi další ostrůvek, my se ještě nedočetli trošku ty, když mám render distance na far. Ještě se mi nedočetli čanky. Nebo postupně se mi tak trošku dočítaj. Co ty, jak seš na tom s čankama? A já se ptám na čanky, ne na mrkev. No, jo, beru to takhle. No, jak si... No, čanky jsou prostě... Já taky v podstatě nevím, co to je čank, ne, nebo vím, ale nevím, jak ti to popsat. Prostě máš dočtenou... Máš to dočtenou tu krajinu kolem sebe? Jinak bych se tě asi nezeptal. Nevím, jak se tě zeptal. No, je celkem přečtená. Přečtená. Dobře, tak to jsem rád. Svět je velká encyklopedie prostě, no. Co na to říct? Právě nic. Přesně. A ten název jsem nikdy předtím neslyšel. Který? Čanko. Čank? Čank to je jakoby území 16x16 bloku, tuším. Prostě území. Neříká se 16x16 bloku, ale čank. A jakmile... Vlastně jakmile v jednom čanku není nějaký člověk, tak se ani nepřepíká, nebo od toho pár čanků dál, já nevím přesně, jak je to s těma čankama nebo kolik, ale potom se to ani třeba nepeče v tom, nepeče se potom v, na co pečeš stone? Já, aby jsme potom z toho udělali zdi, ne? To bude pěkný, ne? OK, jo. Takhle, tak. Škoda, škoda toho dřeva, hodil jsem tam to dřevěný uhlí. Čerkou. Dobře, dobře, jdi se hrát mrkev, já zatím ještě přepeču ty ostatní věci. A nevím, ale... Tak nevím, ale kde zženeš mrkev, co si chceš od někoho koupit? No, prostě něco aspoň změnit za tu mrkev. A já půjdu tamhle opravit, protože to tam, nebo opravit půjdu tohle, protože to tady teče a... Tady někdo určitě byl. Někdo tady vybral písek a... Rozhodně tu někdo byl, děkuju. A ten ostrov by se mohl zarovnat až k hladině, řekl bych. Ne? No, to by dobře, a nebo se tím může udělat taková jeskyně. No nebo. Uvidíme. Budeme hlasovat. Já navrhuji jeskyně. Já navrhuji zarovnat. Tak jo. dobře, já s tebou souhlasím, můžeme tam nechat jeskyně a tady nahoře můžeme udělat tak na kopečku ten sklad. No, je to možný. A ty potom se domluvíme. Ty jsi vzal to kuře? Asi jo. Jo, dal jsem toho do bedny. OK, už má docela dost věcí. Koukám, že jsi šel stříhat. Já to teďka z toho vytluču obilí, jo? Z té trávy. Já chci sehnat nějaký flint, aby jsem si mohl něco pořádného vyrobit. Pro ty, co neví, co to je flint. Flint je to, co vám padne ze štěrku, pazourek. Dá se z toho dělat například, zapalováč, anebo šipy. Přesně tak. Nebo možná i víc. No, to je asi všechno, to, tak z toho kraftit dá, ne? Počkej, já kraftím hlavně tohle z flintu. Je, na to nejde postavit kytička, to je škoda. Takhle, dáme to takhle hezky před pec. A je to jak u teploušů doma. Ne, my samozřejmě nejsme teplí. Aspoň teda já nevím, jak je sharp. Ne, já fakt se Kdo ne? Ale nevím, jak ty. já taky, kámo. O tom nepochybuji. Já mám hlad. Ty jsi čas pochybovat pro mě, takže... Takže si ti omlouvám. Dobře. Tak jo, necháme toho. Dobře, už zase nemám hlad. Počkat. Dvě vlny. Budeme si v budoucnu muset spravit, proč říkám pa slovensky spravit, budeme si muset udělat farmu, tady podbuguju, farmu na ovečky, protože budeme potřebovat plachtu, takže budeme potřebovat hodně vlny. Plachtu vyrobíme z vlny, bílé vlny, protože je jinačí materiál, jak si nevíme, co jsme na to použili, je to celkem dostupné a dostání teda v každém světě.
A víte, co vám ještě prozradím? Na té plachtě bude ještě černý nápis do... jako druhy.